Co se dneska děje na zelený čtvrtek na silnicích, stojí určitě za pozornost a taky za další video. Je tady poslední den před velikonočními svátky a taky podle tohoto na silnicích vypadá katastrofální dálnice a silnice města a všechny možné komunikace. Hrozný stav téměř celé České republiky, tak abych to specifikoval pro dnešní den, kdy provoz je abnormálně veliký, s čím se trošku dalo počítat, ale osobně já se nepočítal, že se to bude pohybovat až v takových extrémech, jakých se to pohybuje nyní. Aktuálně se nacházím na D5C, jedu směr Praha. Vyrazil jsem z Plany u Mariánských Lázní, kde jsem nakládal, a na D5C se téměř nedá předjíždět. Jo? Teďkon teda jsem se zrovna dostal na úsek, kde se ta dálnice po celý době až od nějakého 128 km trošku uklidnila, ale jinak je opravdu v neskutečném provozu od toho 128, kde to bývá bojný dny, klidný, bezproblémový, tak od 128. až na 68. přesjezd na Ipovice se nedalo předjíždět, nedalo se dostat do levýho pruhu, bylo to neskutečné. Kolik se sem sjíždí kamionů, který se všechny potkají na prvním úseku, a to je nějakých 18 km, připravujem ty ne, než proč. Volvo, který jede na dálnici 70, je taky super. Kort v tomhle provozu a kort v tenhle den. Jo, takhle. Borec si tady ladí telefon, ale že jede 70, vůbec neladí. Každopádně první komplikace velká bude teďkon na 18. kilometru u Berouna, kde doprava začíná lehce kolabovat a s přibývajícím časem to bude horší a horší. Jo? Jinak, přátelé, dámy a pánové, velké kluci, odběratelé, sledovatelé, a vy všichni vůbec vítejte u dalšího Truckloku. Já jsem se teď trošku rozpovídal, protože tady ta situace, která se dneska děje od samého rána, kdy já jsem vyjížděl vlastně ze Štěrbohol a jel jsem do města Touškov skládat, což je asi 10 km za Plzní. Potom jsem měl do Plzně nakládat a dokládku jsem měl právě v Plany u Mariánských Lázní. Odkud jsem vyrazil a jedu teda na Prahu zpět. Ráno právě, když jsem se vydával ze Štěrbohol tady tím směrem, tak Praha, Štěrboholy a její přilehlé okolí kolaps. Jižní spojka, směr Barandovský most. Neřekl bych, že kolaps, ale hodně, hodně frekventovaný provoz, což není nic neobvyklýho. Ale jakmile jsem se dostal na Novořeporyjskou a posléze na D5, tak provoz téměř katastrofa. Už od raných hodin. No, a pokračuje to vlastně přes celý den, přes celý odpoledne. Teď máme aktuálně 16 hodin. Já jsem na nějakým 56. kilometru. Plán je asi následující. Mám se dostat zpátky do Štěrbohol teďkon. Každopádně 18. kilometr u Berouna jsou kolony, které souvisle pokračují přes Rudnou, přes Loděnice, Rudnou, až na Novořeporyjskou a končí někde mezi Ořechem, mezi sjezdem na Ořech a sjezdem na Barandovský most, neboli ulici k Barandu. Jo, takže takováhle štreka je téměř jedna souvisle jedoucí kolona. Pady teď aktuálně jiný směry, ale co vím, tak příjezd od Ústí nad Labem po dálnici D8, vlastně okolo Letňan, a pak na Novopatskou pokračující na Černý most, na Štěrbohol z Koradiálu, je kolona,
D1, příjezd do Prahy od nějakého 6. kilometru na 0. kilometr, což je na Spořilov, rovněž kolona zabetonováno, nehybný prostě. KO. Od Podepěce, co jedu já, už jsem vám říkal, Dermlich to samý. Jak to vypadá po D7 a příjezd od Kladna Slanýho přes letiště do Prahy? Myslím si, že to bude to samý, potká se to všechno na Novoře Porýský. No a i něco jsem teď zaslech, že se děje na D6, rovněž směr Praha. Takže téměř veškerý tepny, veškerý přivaděče do Prahy jsou totálně zablokovaný, skolabovaný. A takhle to dneska vypadá. Čtvrtek, 18. dubna 2019. Já jsem dneska vyrážel 6 z baráku, máme 4 odpoledne a mám před sebou ještě docela dost práce. Já doufám, že se mi to podaří pro kličku. Rozhodně 2 hodiny zůstat v koloně si nemůžu dovolit ani kvůli času, kdy já vlastně na 15 mám čas do 21 hodin, neboli do 9. večerní. Takže nemůžu rozhazovat časem, jo. Nemůžu si dovolit takový luxus strávit 2 hodiny v koloně. Takže já už jsem na objížďce, objíždím, jak už jsem říkal, D5 a Novoře Porýskou. Už teď vím, že jsem udělal velice dobře, protože jsem viděl na tady ty objízdné trase je vlastně za Loděnicema vidět přímo na D5, ta byla úplně total ve obou pruzích. Já si tady teď nejedu pěkně po prázdné silnici. Takže super. Jinak tady tu trasu velice často využívám. Za prvý, že tady nedaleko bydlím, takže tady jezdím hodně často. Za druhý, že tady kousíček je firma, pro kterou jezdím. Takže se tady vyskytuju hodně často. Jinak, co je dneska pozitivního, tak je nádherný počasí, 20 stupňů, vymetená obloha, takže paráda. Ne, ty vole, on mi nemůže uhnout, ty vole. On stojí 2 metry od kraje s tou dodávkou a čeká, co budu dělat, ty vole. Ach bože! Neskutečně. No, takže teď jsem na konci Dobříče a takhle přes Dobříč to projedu a vyjedu ve Zbuzanech. Ve Zbuzanech se jenom doprava, jsem na Ořechu, na Téčku. A mám tady tu trasu za sebou, takže... No ale samozřejmě, jak bude vypadat jižní spojka ven z Prahy, to si dovedete asi představit, kolik lidí teď bude vyrážet na chaty, chalupy, je známý. Ještě v tuhletu hodinu, když je chvilku před pátou, tak to bude velký masakr. Jenom jsem si tak jako v rychlosti otevřel Google, jo. Že jenom, že celá mapa červenala, ale málem se zčervenal já s tekem. Protože to jako nechceš vidět. To ve čtvrtek nechceš vidět. No, ale jak tohle povolání jsme si vybrali, tak musíme bojovat, no. Jo, kdybych seděl pěkně v kanceláři, nohy nahoře, občas bych něco nadatloval do toho počítače, ne? Co? Běžkyně? Zřejmě trénuje na naše atletické závody, které máme teď. Jo, jsem ve Zbuzanech, už tady padám dolů, takže doprava, puch, přejdu na Téčko na Ořech, ne? Jasná věc.
ten strom, ty jo. A dneska ty řidiči, tak samozřejmě lze předpokládat, že budou jíždět hlavně sváteční řidiči, sváteční jezdci, sváteční drivři. A co je taková jejich rarita, tak je to, že absolutně nedokážou předvídat. To už je jako leta letoucí prozkoušený. Cyklista baťuškář. A jo, lej blatník. Nevadí. No, ono prčet nebude, co? Co mají věci? A už se nám to tady štosuje. Už se zase blížíme k tomu práglu bláznivýmu, už se nám to štosuje. Tak. Už jsme zase v tom. A úplně nejlepší auta pro sváteční řidiče jsou SUVčka. Tohle doporučuji všem. To je pak úplně fantastický při tom odhadu, když vidíte, že se mají někam strefit a klepou tam s tím volantem, kvrdlej tam jak s kvrdlačkou, když mícháš guláš, jo. Ale nakonec se přece jenom trefí. I když není to pravidlem. Tak a na scénu přichází to, o čem jsem mluvil. Jižní spojka. Ven z Prahy. Vidíte sami, no. Sem, jak to tady vypadá. Přitáhnout vlaďák, ale jeďte se od toho laňáku, tu mám zhruba 3 kiláčky na sjezd. Ale bohužel to jsou ty tři kiláky, co to nejvíc stojí, no. Že mě to čeká ještě zpátky, no, ale tak zpátky to nebylo tak strašný. Ale bohužel dneska se mi to vůbec nehodí, protože mám ještě plno práce. Až přijdu z téhle práce, tak budu do další práce. Připravujeme atletický závody. Čekáme cirka 200 lidí, takže to nebude nic malýho. No a samozřejmě s tím jsou spjatí nějaké povinnosti. Potřeba udělat řádnou přípravu, já potřebuju ještě si dneska půjčit dodávku. Potřebuji naložit nějaký stoly, lavice, altány. A tak dále, a tak dále. Takže dneska mám do večera co dělat, no zítra celý den závody, potom se to musí všechno zase sklidit, zbalit, naložit. A zase odvést na místo, kde se to vypůjčilo, takže dneska to bude do noci, zítra to bude do noci a sobotu, neděli snad trošku urazím, no. Sobota, neděle, pondělí. Dobrý 3 dny. Já tady to vypadá, ty. Myslím, že by se někdo z vás nudil, třeba takhle ve čtvrtek na večír, tak tady zabijete ten čas raz, dva. Takže ještě stále dokola, dokola, pořád a pořád. Pocukávám po jižní spojce, teď teda aktuálně po Štěrbolovský radiále. Tady už teda budu sjíždět, ale budu sjíždět opět z jedné koluny do druhé.
bohužel pro mě a ostatní dopravce, kamionáky a řidiče nákladních vozidel se naše spediční firma přestěhovala o něco dál. A to sebou samozřejmě nechce tyhle komplikace, pak když by zůstala tam, kde je, tak už jsem dávno složený a už jdu zpátky domů. No, musíme se s tím nějak oprat. Tady tu kolonu, co můžete se vlivat proti směru, tak to budu cukat zase zpátky, když pojedu. Takže opravdu luxuska. Jako nemá to chybu. Už jako úplně na fénovku se těším, až ten dnešní neskončí, jo. Protože všeho moc škodí. A dneska je to pouze pro silné povahy. Takže přátelé, já už se vracím domů, jsem kousíček od baráku a dneska teda to je večer na panáka, protože dneska to bylo pouze pro silnější povahy. No, ta vůbec celkově za celý den ten provoz, bylo to opravdu strašně moc. To náročný. Já děkuju, že jste schlípli tohle video až sem. Patří vám velký dík za to. No a jelikož YouTube přišel zase s nějakýma trošku změnama, co se týče streamu, možná se ptáte, že už dlouho nebyl stream. Je to taky z toho důvodu, že se tam vymezil minimální počet odběratelů, který ten daný kanál musí mít, aby mohl streamovat třeba konkrétně přes mobilní telefon, což většina z vás si třeba říká, přes mobilní telefon to je kravina, nebo já nevím. Ale mě to kolikrát přišlo docela dost praktický, protože krásný zápas. Co vy na to? Mně to kolikrát přišlo hodně praktický, jako takhle na cestách, když jsem byl někde, tak jsem zap telefon. Musel být v živém spojení s vámi. Bylo to takový rychlý, praktický na ty cesty. Nevím, myslím si, že je tam podmínka 1000 odběratelů. Takže přátelé, to můžete změnit samozřejmě hlavně vy. Takže pak, když ještě odběr nemáte, nezapomeňte ho dát. Vedle cikněte do zvonečku. Budu rád za každý sdílení like, koment. No a budu se zase na vás těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, užívejte si. Přeju krásný Velikonoce vám všem a po velikonočních svátkách se zase uvidíme a uslyšíme. Mějte se, čau čau.